zájmům, jo, běží. Říkám, že musel zapomnět. Přátelé milí, tak ještě jednou dobré dopoledne. Právě jsem si ověřil, jak má člověk naslouchat své intuici. Protože my už jsme byli včera na pokoji a něco mi velelo ještě se dooblíct a jít ven. A našli jsme tam v tom zákoutí tamhle skupinku 5 hovořících. Děkuju, bylo to moc hezký, probrali jsme všechno, Pána Boha, Karla Gota, peníze, bohatství, život. A najednou mi tam přišla ta myšlenka na tuhle nádhernou skladbu My Sweet Lord a odvážil jsem se Patrika poprosit. A díky tomu jsme vlastně, i vy, kteří jste přijeli až dnes a včera jste nebyli na koncertě, tak jsme se obohatili. A tak je to v celém životě. A intuice mi říká, abych si svlékl bundu. Včera jsem to říkal, my jsme si dovolili za 32 000, asi po 6 nebo 8 letech zvukového trápení, koupit krásnou aparaturu, včetně mikrofonů, stojanů, kabeláže, výkon 600 W, Yamaha. Mám z toho radost jako malý kluk o Vánocích. Opravdu z toho mám velkou radost a je dobře slyšet, že jo? Až když jsem včera viděl šaty Markéty, tak jsem pochopil, že jsem opravdu vybral dobrou barvu, dobrou barvu bambule. Jo, jednak je to ta goša žlutá. Vy jsme slavné mikiny a oni zase přijdou. Teď se dívám po nějakém upgradeu, po těch letech, mikinovém upgradeu, ten duchovní doufám probíhá neustále, ale většinou lidi kupují ty černé bambule, tak já jsem to nevydržel a ladí nám to se vším, je to v pořádku. Takže jsem tím chtěl říct si poděkud obsáhle, že kdo má možnost a cítí to tak přivítáme pomoc a jde to zase dál na dobrou věc. Myslím, zelená krabička. Taky, když už jsem to načal, asi úplně nejlepší forma pomoci je zadat si nějaký malinký, normální trvalý příkaz na případně malinkou částku. Někteří lidé to udělali na 50 Kč, na 100 Kč a ono nám to svým způsobem pomáhá nejvíc, protože pak se tam měsíčně něco objevuje. Je to transparentní Goša účet, dostupný na GoschaTV1 sekce Děkujeme za podporu. Sluší se to také říci, protože jsme nejen ve světě ducha, ale ve světě hmoty. A protože jsme ve světě hmoty, tak máme těla. A ta těla máme na pokojích ubytována. A proto musím říci, že hotel prosí, abychom pokoje vyklidili zítra do 10 hodin dopoledne s tím, že věci si můžete, když tak, uskladnit tam v těch zadních prostorech. Tam je jakoby šatna, prosklený dveře, tam je možný si dát věci, ale kvůli úklidu a dalším věcem. A je to tentokrát novinka. Poprosíme vás, abyste stáhli z kůže to povlečení a abyste ho dali za dveře na zem. Říkám to srozumitelně. Přijede sem taxíkem nějaká dáma, protože se sem jinak nedostane a potřebuje to pozbírat, aby nemusela obcházet ty. Je to tak baví, jo? Jak je v tom světě našem lidským propojeno nejnižší, nejvyšší. Jo? To je prostě neuvěřitelný. Rozumíte tomu? To není jako nízký prostě radlo, vysoký pambu. Pro leckoho je to naopak. Vysoký prostě radlo, nízký pambu. My máme tu možnost, že my, co máme štáb, tak máme ještě možnost tam na těch pokojích být o něco později, kvůli kamerám a tak dále, ale vás tedy poprosíme do těch 10. To znamená vlastně, abyste na začátek programu po snídaní už byli, tak říkajíc, srolovaní. Tak došlo k upgradeu, máte ty postele, máte to vynést i s postelema před. Ne, tak ještě zase jinak. Máte to nechat na těch postelích vevnitř. Dobře. A pak bych chtěl, prosím vás, využít příležitosti a jenom velmi cudně a kratičce představit Ivanku. Prosím vás, to je Ivanka, který jedna z těch, kteří vyslyšeli naši prosbu o rozšíření Goša týmu. A Ivanko, vítej mezi náma. Už to dneska na této gošárně už pracují společně s Mirečkou a protože ty práce je hodně, tak dojde k dělení a ke spolupráci a už teda tu vánoční gošárnu bude primárně organizovat Ivana. Takže už v tuto chvíli se moc těším na vánoční gošárnu. Je to 13. až 15. víkend a už existuje přihláška, já to opakuju, protože vždy jsem měl problém ty přihlášky včas zveřejnit a teď mám velkou radost, že už se mi to taky daří, protože taky už jsem se naučil lépe některé věci dělat spolu s vámi a díky vám. Přátelé milí, udělám rychlý střih k podstatě věci. Většina z nás po většinu času se vnímáme jako osamělé, individuální jednotky vědomí a těla. Jenom ve výjimečných chvílích si uvědomujeme to propojení s přírodou, s přáteli, s partnerem, při milování, při zážitku umělecké krásy, věmu. Je to klam, je to iluze. Dneska ráno jsem se probudil, podíval jsem se na nové komentáře na Goša kanále a byla tam věta. My a svět jsme jedním. Někdo napsal do komentáře, my a svět jsme jedním. To vyjadřuje úplně všechno. Heslo, které jsem tak nějak pomocně zvolil pro tuhle gošárnu, je heslo, téma je, když chceš zachránit svět, pomož sám sobě. Ono to vypadá na první pohled jako sobectví. Nejde přece na světě jenom o mně, když budu myslet jenom sám na sebe, tak kdo by pomáhal druhým? Ne. My jsme jako houba Václavka. Václavka, teď jsem je sbíral, už rostou, je, přátelé, jedna z největších forem živého organismu na Zemi. Nevím, jestli je to v arech nebo hektarech. Prosím vás, ta jedna houba má obrovský talíř, obrovský podhoubí, obrovský organismus v tom lese. Co jsme my lidé? My lidé houbaři. My vidíme ty výčnělky. My vidíme ty výrůstky toho skrytého života. My vidíme ty houby. Mám, pojď sem, bude jich tu víc. Máš nůž, tak to vykruť, pak to očistíme. Nevidíme to, ale někdy si to uvědomíme. Moje analogie je zřejmá. Díváme se tady na sebe a máme pocit, že jsme individuální Václavky. Ahoj Václavko, muž, žena, mladší, starší, ten už je pokročil, to je pokročilá Václavka. To je, no tak tahle Václavka ještě, jo, takhle to hodnotíme. Prosím vás, je tam jedno neuvěřitelné podhoubí, podhoubí jednoty. Je to neuvěřitelný, ale my jsme jedním. A z toho samozřejmě pramení, že když pomůžu tady sobě, pomohl jsem tomu organismu všude, po zemi, po planetě, v tomto sále, když si vyčistím srágory a dokážu sem přijít čistej, tak přidám světlo do toho kadlubu. Takhle to je ve všem živém. Všechno je propojené. My jako lidi už jsme pochopili, že je blbost, aby jsem levou rukou byl pravou. To vědomí bude postupovat. Už se to učíme, už se rozpomínáme. Vrací se to do jednoty. už se zase rozpomínáme. Takováhle setkání neslouží ničemu jinému, než abychom si to společně připomněli. On tam totiž ještě pak existuje jeden další aspekt. Pomáhám druhým, abych nepomáhal sobě. Schovávám se sám před sebou. Schovávám se před sebou. Ne. O tom jsme mluvili včera velmi silně i v té meditaci. Jsem hrdý na to, že jsem, protože Bohu, tobě stvořiteli, stál jsem za to, že jsi mě vytvořil. S celou mou povahou, s mou kůží, orgány, smysly, vědomím. Ty, který jsi, Bože, stvořil všechny vesmíry, všechny nekonečné dálavy, ty myriády sluncí, galaxií a pravděpodobně i kosmických civilizací. Ty jsi si dal problém se mnou? Ne problém. Vidíte to podvědomí? Vidíte to? Vidíte, co mi to tam hned šouplo? Jak mi to tam hned loupli? Odsuď ze spodu. Problém Igor. Viděli jste to? Ne právě. Zázrak. A taky mi to nejde. Zázrak Igor. Zázrak Igor. Jo, rozumíte mi? Zkuste to ty sváně každý v duchu si říct, oslovte se dovnitř jménem a řekni já zázrak, řekněte si to. Já zázrak Igor. Zázrak. Z toho pramení ten pocit hrdosti. My máme základní oprávnění života. Máme základní oprávnění života. Z tohoto plyne, pramení. Víte, je v pořádku, že máme různá náboženství. Je v pořádku, že v průběhu dějin lidstva vznikly různé cesty. Je to dáno kulturně, je to dáno historicky, je to dáno územně. Je to taky dáno tím, že stvořitel v průběhu lidských dějin posílal různé avatáry, různé boží syny a pro nás, tady u nás je tím největším božím synem Ježíš Kristus a je to naprosto v pořádku. Ale podle mého názoru a zkušenosti si zaslouží velkou úctu každá cesta k Bohu. Protože pokud Boha skutečně vnímáme jako všemocného a všudypřítomného, jak můžeme říct, v téhle cestě Bůh není? Jak můžeme posvátnou cestu jedince k Bohu oklasifikovat mylnou cestou? Dokud ty nepůjdeš mou cestou, nedostaneš se k Bohu. Mě prosím vás tak bolí podstata téhle věty. A myslím si, že tato věta může zaznít pouze v určité přechodové fázi lidstva, v níž teď jsme. Takže se tam nutně objevuje respekt. Na té duchovní cestě se objevuje respekt k odlišným cestám. Já jsem měl takové video, možná jste ho někteří viděli, jak na mě zazvonili dvě jehovistky na statku. A já jsem s nima měl takový neuvěřitelný... Já jsem je vytipoval. Já jsem už z okna poznal sladký úsměv. Takový profesionální. Tak já už jsem zapnul mobil a už jsem začal točit přes záclonu. A ono to pak bylo docela populární video. Bylo staženo, já se domnívám, že na popud Světové jehovistické organizace. Ale teď jsem objevil, že milí bratři Slováci to mají na nějakém serveru a stále ještě to existuje a jsou tam hezké slovenské komentáře typu ty kokos, ten je vyučil, kdo to je? A potom... Tam nešlo o vítězství nad těma v podstatě milejma dámama, jo? Tam je ještě taková nádherná pasáž, kdy jako já říkám, a teda jestli chci dojít k Bohu, tak můžu jenom tou vaší cestou. A oni říkají, no ano. A já říkám, a takže třeba miliarda hinduistů v Indii je ztracená, jo? Ta nemůže dojít k Bohu. A ona, ale můžou. Já jsem říkal, no tak výborně. A ona, no když přijmou jehovismus. Já říkám, jo takhle. Takže oni nejsou ztracený, protože můžou přijmout vaši cestu. Ale když zůstanou na svý, tak jsou ztracený. Ta jedna už utíkala. A ta druhá byla taková kurážnější a ta se takhle zaměřila. No ale to přece by jako všechny cesty, to přece nevedou všechny cesty k Bohu. A já říkám, sestřičko, to nevíš, že všechny cesty vedou k Bohu. Co pak můžeš jít tamhle ke mně teď na louku a říct kopretina ano, pampeliška ne, růže beru, ibišek, kapradí, ráko, straviny ven. Špatná. Teď všechno je na louce pospolu. Uvědomujete si, přátelé, že když se skutečně vyladíme na tu božskou tvorbu, když se, ono se stačí, my to hledáme někdy daleko, no, ono se stačí podívat na nás navzájem, ale když si chceme trošku ulevit okem, tak se podívejme na to podzimní listí. Prostě, přestože mám opravdu velké množství chyb a pádů, musím vám říct, že se mi v poslední době daří se do té jednoty občas dostávat. Občas se do té jednoty dostávám. Třeba se mi stalo, že jsem se s někým měl tendenci začít, nebo že v rozhovoru s někým to začínalo nabírat obrátky jisté hádky. A já jsem najednou říkal, klid, teď se Bůh baví s Bohem. A nejenom si to jako uvědomíte, jo, ale prosím vás, ono to zní pro nás ještě jako fantasmagorie. Ale já si vždycky představím spolupráci těch prstů, jo. My pořád ještě si myslíme, že každý ten prst žije, rozumíte tomu, že to je všechno jako individualita, ruka, jo. A je to, tady už víme, že máme nějakou centrální nervovou soustavu, že tam máme teda nějaké to vědomí, kterým to animujeme, teď někdo říká, že nejdřív to je tam a pak to teprve zaznamená mozek, takové názory už taky existují, někdo to měřil, prý se ten pohyb objeví dříve ve vesmíru než v realitě, ani to není vyloučené. Každopádně na té nejbližší a hmatatelné úrovni už si umíme uvědomit element propojenosti. Ale ve společnosti, v takzvané rozdílnosti názorů, v rozdílnosti náboženství a dokonce i v rozdílnosti nás lidí, pořád ještě skákáme na lep. Pořád ještě věříme té iluzi oddělenosti. Proč to tak je? Protože to je proces. Dříve jsem se domníval, že to je jakoby od té nuly, že půjdeme nahoru, a teď jsem pochopil, že opravdu to chodí po nějakých těch 26 000 letech, že existuje takzvaný zlatý věk lidstva, pak to zase jako klesá, že byly pravděpodobně doby, kdy tady bylo lidstvo, které to, o čem my se teď bavíme, měli jako samozřejmé. Staří Egypťané údajně měli 360 smyslů, my máme 5 smyslů. Ony ty pyramidy byly pravděpodobně o možná tisíce a možná 10 000 let postaveny dříve, než nám říkají současní vědci, aby jim to vycházelo časově, ta chronologie. Lidstvo na tom bylo jinak. Říká se, že ty pyramidy, ku příkladu, měly takovou sílu, že lidé a už se mi otvírá teď třetí oko, když to říkám, už mě to začíná šimrát, měli takovou sílu, že, ještě to řeknu jinak, že lidstvo mělo takovou míru citlivosti, že ať se nacházeli kdekoliv na planetě, tak dokázali vnímat zesílenou kosmickou energii pomocí pyramid ku svému prospěchu. Pak šlo to cítění dolů, my jsme zapomínali, pak jsme teprve začali stavět chrámy. To prvotní lidstvo ve zlatém věku nemělo chrámy, kostely. Oni v tom byli, tím chrámem byla ta existence. Pak se to začalo delegovat na kněží, na mystiky, ta úroveň šla dolů, ta vibrace. Pak to šlo jakoby až do té takzvané doby temna a teď se údajně zase rozpomínáme, zase to jde nahoru. Je v tom naděje. Je v tom ještě jedna další velká naděje. Život, příroda, země jsou nesmrtelné. Jsou nekonečné. Hovořím-li o nekonečném vzestupu a pádu lidstva, má to dva aspekty. Chodí sem stále nové duše se učit. Proto se lidstvo takzvaně zdánlivě nemění. Planeta Země je určitý typ školy. Tak bych jenom velmi v krátkosti chtěl zmínit, že to je obrovská příležitost učit se tady, jít na Gošárnu, jít volit, jít na Spartu nebo na Slovan. Prostě zažívat konkrétně, pohádat se, mít srážku na křižovatce, uvíznout na D1, přivítat nový život v rodině a rozloučit se se životem v rodině. Je to tady neuvěřitelná škola. Pokud budeme kultivovat pochopení, kultivovat vědomí jednoty, budeme kultivovat laskavost a to vědomí sounáležitosti. Jsem přesvědčen, že nelze samostatně kultivovat sebe a že je obtížné jenom mířit k Bohu, dělají to asketici, jogíni, ale chceme-li žít běžný, normální život, je podle mého názoru a zkušenosti důležité kultivovat to vědomí jednoty. Tu Václavku, ty Václavky. Je to skutečně pozoruhodná iluze, že je to vytvořeno tak, ještě to řeknu jinak. Já v těch změněných stavech vědomí pod vlivem Santo Daimi, té ayahuasky a při těch opravdu až někdy náboženských vytrženích jsem viděl tu jednotu s takovou intenzitou, že jsem si jako až říkal, to jak je vůbec možný, že v tom běžném stavu vědomí to nevíme. Vždyť to je tak jasný. A ještě jsem si říkal, vždyť já to přece vím. Když se tam jakoby objevovaly tyhle ty informace a tohle poznání, tak vždycky to bylo spojeno s pocitem dávné vnitřní znalosti, rozpomínání. To byly skutečně pozoruhodné věci, které se tam děly. A někteří jste to slyšeli ode mě už vyprávět a kdo chce, tak určitě jsou ta vyprávění mnohem podrobnější z té doby, kdy to bylo čerstvější na internetu. Včera v meditaci zazněla věta všechno je v pořádku. Chtěl bych vás ještě uklidnit a jsou tací, kteří nemůžou spát kvůli zkáze planety, otravě vody, otravě ovzduší. V tom nejlepším slova smyslu netrapte se tím. Jasně, tak třiďte odpad, zavírejte vodu, jak říká Atapana, když si čistíte zuby, nenechte to téct mezi tím. Dělejme to, co na svém místě a v našem nejbližším okolí můžeme udělat. Třeba jít příkladem. Ale netrapme se za planetu. Tím ubližujeme sobě i té planetě. Chtěl bych vás ubezpečit, že planeta má pochystané perfektní mechanismy, jak nás spláchnout a začít zase od začátku. A prosím vás, už se to stalo mnohokrát. My lidstvo jsme už to podělali párkrát. A vždycky zase to začne na novo. Třeba jsme se v Atlantidě taky sešli na Gošárně. Ne náhodou je archetypální vzpomínka na potopu světa zakódovaná skoro ve všech základních náboženstvích a i takzvaných mýtech domorodých národů, jakož i příchod bohů. Ten zvláštní oblouk, který bych chtěl sklenout, je od toho největšího kosmu, od toho bezpočtu těch úžasných kosmických civilizací, těch bratrů a sester, kteří jsou mnohem dál než my, přes tu nádhernou planetu Zemi, až k tomu nejjednoduššímu a nejobyčejnějšímu a nejlaskavějšímu výkonu života, teď, tady, já, v tom svěřeném úseku a v tom svěřeném mě teritoriu, kam dosáhnu, kam mám vliv, kam dosáhnu rukou, ještě nástrojem tu ruku protáhnu, mluvou, komunikací, vzorem, příkladem. Svět není složité místo k životu. My jsme si ho zesložitili. Návrat k jednoduchosti, k síle, k pravdě, k Bohu a k přiznání Boha v sobě. Zase moc zvláštní věc. Přiznat si Boha v sobě. Igor velmi dlouho šel k Bohu tam. A pak mi už někdy říkali, a ty ho máš trochu v světku. A to je takový jako já v Boha vevnitř. Tak úžasnou věc, já s tím, co já jsem. Já jsem si to začal konečně trochu přiznávat. Je to neuvěřitelný. No ale úplně jasný. No jasně, že toho Boha v sobě máme. Vždyť my jsme Bůh. A Bůh zavolá, když potřebujeme. Romane, děkuji, já mám pauzu na čaj. Prosím vás, opravdu jsou k dispozici nádherné dokumenty. Já jsem na Goše nahrál znovu teďko ten cyklus Okem Boha Hóra. Kdo neviděl, podívejte se, to je neuvěřitelné. Skláním se před tvůrci. Existuje z roku 2009 pětidílný dokument Kód pyramid o jedné kanadské režisérky, vysílaný Českou televizí pod alibistickým názvem Kontroverzní dokument. A já ho zveřejním, i když on mnoho informací váže k blížícímu se tehdy roku 2012, přesto stojí znovu se na to podívat, protože tam je velké množství informací o moudrosti starých civilizací, o technické vymoženosti, o jejich spirituálním životě. Mně to moc pomáhá, když se na tyhle ty filmy dívám, dokonce se už dneska radši dívám, než čtu. A vždy mě to uklidní. Nejhorší je upadnout do toho pocitu oddělenosti, roztetelice v tom, co já, jak já to zvládnu. Co pak je ta Václavka sama? Vždyť je tam to obrovský podhoubí. Včera to řekla Markéta tady krásně. Máš kde spát, máš co jíst, máš přítele, máš někoho blízkého, komu se můžeš svěřit. Jsi bohatý člověk. Máme to štěstí, že žijeme v končině, v končinách, kde se hladem neumírá, kde se moc jako neumrzne prostě na ulici v zimě. Je tady o nás postaráno. A přesto, kolik si umíme vytvořit existenčních stresů, strachů, hrůz, který nás požírají. Ale to je taky v pořádku. Protože pak si projdeme tou krizí, oklepeme se a vím, že někteří v sále tady takový jste a probudíte se, probudíme se do nové síly, do nového poznání. Takže zase se vracím k té větě. Všechno je v pořádku. Jak říkávala maminka, někdy je to na chcípnutí, Gorečku. Jo, někdy to je na chcípnutí, přátelé. No ono se při nejhorším umře. Ale já vždycky jako říkám, já ještě, pane Bože, mě tu nech, protože já jsem měl problémy ve školce, nebavila mě základní škola. Musel jsem si nosit cvičky v pytlíku na zádech, ve školce sluníčko, žirafa, která je moje skřínka. Třídní učitelka mě dala jednou facku, protože jsem jí převez ve druhé třídě, protože jsem si vydedukoval, že když řeknu, pustíte mě, souško, učitelko, na záchod, ona řekne ne, tak jsem vymyslel, že když se jí nezeptám, tak jako mě nemůže to nedovolit. Tak jsem šel rovnou, tak jsem jí koupil v rámci socialistického školství. Prosím vás, navíc ještě, já si pamatuju docenta Novotného, bylo to 22. srpna 1963, ve 7:45 ráno a byla to, prosím vás, Vinohradská porodnice. Já jsem přišel na návštěvu, rozkouk jsem se, dostal jsem takovou facku a oni říkali, dejchej, malej. Já to nechci znova. Chápete, že nám dají facku jako na uvítanou, aby jsme se rozdejchali? Doufám, že bylo zřejmé, že mluvím o okamžiku svého porodu. Já jsem konečně prošel tou děložní cestou, už jsem ji od docenta koupil. Takže prosím vás. A to ještě byl spřátelený docent, mi říkala maminka, že prej byl super, že prej měl boží ruce. Rozumíte? Tak já říkám, pane Bože, hele, dobrý, já už konečně prostě a já už umím i ty přihlášky na tu gošárnu, teď už dělám to DPH, teď už tak jakoby, teď už tady umíme to zveřejňovat, lidi na ulici, paní pumpařka mi koupila kávu, když mě viděla za ty, jo, ona mi za pultem dala kávu, 2 pumpařky na 2 pumpách po sobě, to je nějaký fenomén, Goša, ty pumpy. A prostě, tak já si říkám, pane Bože, nech mě tu. A zopakuju, co jsem říkal včera, a pak si zase říkám, a co ty tomu Pánu Bohu do toho budeš mluvit? Pane Bože, udělej to, když je to třeba, vem si mě. Já jsem poznal mnoho nádherných lidí, zažil jsem mnoho nádherných příběhů. Pokud by přišel můj čas, já to přijímám. A to přece je tak, že já už jsem se naučil ty přihlášky na Gošárnu, tak já mám jakoby odškrtnuto. Promiň, Mirečko, že stále používám tento příklad. Já ho používám jako konglomerát všech těch byrokratických, jo, já jsem 6 let nepodal daňové přiznání v 90. letech. Já měl byrofobii, jo, opravdu regulérní byrofobii. Mně se chtělo zvracet, když jsem viděl papíry, doklady. Jestli tady je někdo, kdo dělá účetnictví, tak mě chápe. Takže já říkám tomu Pánu Bohu, co když vlastně co když tohle byla moje úloha? Jo, jako trošku zpevnit toho Igora, protože jsem měl velkou etapu takového létání. Jo, mě bylo málo chodit po zemi. Já prosím křídla, andělská, aspoň ptačí. Jo, ne. Oni věděj, oni nedělají omily nahoře. Nedělají. Do tělíčka, na zem, pěkně. Plosky. Jo? Super, využít. Můj asi nejzásadnější pokrok z mého pohledu nebo proměna je v akceptaci života jako takového. Vlastně to fantastické poznání, že smyslem života je život. Já jsem na začátku té takzvané duchovní cesty bral život jako takovou nějakou jasnou samozřejmost, mírně nudnou, mírně obtěžující a zatěžující. A teď jsem hledal ten důvod, jestli jako teda je to, jestli jako být tím Felínem, Bergmanem, nebo jestli jít jako Milarepa někam do jeskyně. Jak to vlastně vůbec jako ten život, co s tím životem jako udělat, jo? A teď mi prosím vás došlo žít ho a slavit ten život jeho prožitkem a celebrovat Boha na svém místě každým nádechem, každým úsměvem, každým setkáním, každou možnou chvíli, kdy si to připomeneme, kdy to dokážeme. A teď opravdu mám pocit jemné zvonkohry z hůry. Je tady jemná zvonkohra z hůry. Celebrovat život. Nebudeme dělat velkou meditaci, pojďme jenom tak na chviličku se teď stišit. Připomeneme si i tu ranní hudbu, připomeneme si i tu radost, připomeneme si radost a důležitost radosti, vděčnost. Prosím vás, máme všichni jednoho společného operátora. Máme všichni společné telefonní číslo, které můžeme kdykoliv vytočit. Vytáčí se větou milovaný Bože. To jsem já. Tady jsem a hlásím se do systému. Děkuju. Já teď jenom, přátelé, otevřu tu situaci. Nádech, výdech. A chviličku v tom se trváme. Příjem, uvolnění, důvěra, léčba. Léčba dechem, důvěrou, láskou, vděčností. Děkujeme, Bože. Zkuste to, přátelé, využít, zkuste důvěřujte teď, zkuste se narovnat a Zkuste opravdu teď vypnout ty hlavičky na chvilinku. Je to příležitost. Můžeme to dělat vždycky, ale tady v tom zesíleném poli to jde lépe. Zkuste opravdu, teď nejde o Igora, teď každý využijte osobního spojení a zároveň našeho společného spojení. Ucítíte, jak to zesiluje, jak ta vlna přichází. Neuvěřitelně silná vlna lásky, síly, energie, povzbuzení, ospravedlnění naší existence, které hledáme, ačkoliv to není třeba. Pracujeme s nádechem, výdechem, tím hovoříme s Bohem pomocí nádechu a výdechu. Do nás přímo vstupuje Boží síla. Důvěra, možnost odevzdat starosti. Teď je možnost ze svých zad, ze svých ramenou uvolnit ty starosti a odevzdat je. Ten náklad, který jsme si tam postupně naložili. Protože jsme milováni. Jsme milováni. Největší a nejsilnější láskou na světě. Jsme milováni. Všechno je v pořádku. Důvěra v tebe, Bože, nebeský Otče. Důvěra, prosba o sílu, o lásku. V tobě se narovnávám, v tobě rostu, v tobě sílím. Všechno je v pořádku. Přijímám svět takový, jaký je. Přijímám sebe takového, jaký jsem. Protože jsem zrozený z Boží lásky. Z Božího záměru. Takový, jaký jsem. A rostu. Sílím. přátelé, pomaličku se budeme vracet. A znovu zopakuju, všechno je v pořádku. Nebojme se, že něco pokazíme. Tak to pokazíme. Tak to prostě pokazíme. Život pokračuje. Život nabízí obrovské množství možností, variant, lásky. Stvořitel nás nadal pozorností a volbou, kam pozornost napřeme. Jestli do srdce, nebo do věcí vnějších. Všechno je v pořádku. Rovnováha. Rovnováha. Ona je. My ji nemusíme vytvářet. Rovnováha je. Ještě to nechám maličko dodechnout. Poděkování patří vzhůru, poděkování patří do duchovního světa. Děkujeme. A poděkování patří nám, každému jednomu z nás. Já za chviličku předám slovo Šárce. Za chvíli. A já jsem včera avízoval, ačkoliv nevím, jestli teď je na to ta vhodná chvíle, jestli bych chtěl někdo krátce něco říct, nebo... A ne, dám tomu tu energii. Včera jsem, přátelé, řekl, že někteří přijíždíte s určitými otázkami, vnitřními. Ani si neuvědomujeme, že je máme. Ale takzvaně na něco myslíme, něčím se zabýváme, tak jsem vás chtěl vyzvat, jestli někdo chce tu otázku říct nahlas, abychom společně se pokusili dobrat odpovědi na základě našich zkušeností. Přijel někdo s něčím takovým? Ano? Se to bavilo zvlášť teď při tom, co jsi říkal, že jsme všichni jedno. Každém z nás jedno. A já mám někdy takové vnitřní dilema. Mám pocit zodpovědnosti za svět, ve kterém žiju. A jdu demonstrovat. Jdu na demonstrace v Praze, milion chvíle. Jak se mám vyrovnat s tím, že vím, že v každém z nás je Bůh, všichni jsme jedno a všechno je v pořádku. A tímhle jako bych podporovala tu oddělenost v nás, oddělenost ve společnosti. A úplně se v tom neumím v sobě vyznat. Tak kdybyste mi pomohli se na to podívat. Krásná otázka, děkuju. Já si dovolím říct to první, co mě napadlo jako odpověď. To, že tam jdeš jako bytost, že tam jdeš v rámci občana manifestovat určitý názor na způsob řízení společnosti, na to, jak by ta společnost měla vypadat, jaké morální kodexy by měly fungovat a neměly by být špiněny, to je podle mého názoru v pořádku. Ale to, na co se ptáš, ta oddělenost, ta se neodehrává tím, když doneseme tělo na manifestaci. Ta se odehrává, až když uvěříme, že jsme oddělení od těch, proti kterým demonstrujeme. Ta oddělenost je, když já začnu nenávidět Miloše Zemana, jeho mluvčího Ovčáčka nebo Andreje Babiše, což jsou pro mě osobně tři nejproblematičtější lidé, kteří mě velmi cvičí. Toho pana Ovčáčka bych škrtnul, ten si nezaslouží tento post. Ale tito dva jsou pro mě velkými učiteli a mohu prozradit, že zdaleka ne vždy vyhrávám, ale tam je ta oddělenost. Když pořád ještě jsem ochoten připustit, že jsem propojený s Budhou, Ježíšem a Ráma Krišnou, ale já bych použil, prostě tam to začíná, podle mě. Já mám právo jít manifestovat. není přece, není projevem duchovnosti býti bez vůle nebo bez názoru, ale projevem neduchovnosti je nenávidět. Bohužel část naší současné politické garnitury nás naočkovala, že odlišný názor je znakem nepřátelství. To je největší absurdita. Náš milovaný prezident Masaryk byl pověstný heslem nebo větou demokracie je diskuze. Skutečný demokrat, osvícený člověk, chápe při pohledu na každého individuálního člověka, že ten člověk má osobní zkušenosti, osobní příběh, osobní historii, výchovy, dětství, chudoby, bohatství, zklamání, vítězství. A podle toho ten člověk utváří svůj politický názor, svůj světonázor. A může ho změnit, je na cestě. Ta zemřelá herečka Vlasta Chramostová je úžasným příkladem člověka, který věřil v komunismus, dokonce to podepsal StB, pak se od toho distancoval, pak šla do disentu a pak to všechno na sebe řekla. Před takovým příběhem respekt. Tolik asi moje odpověď. Máme právo usilovat o dobrou společnost. Vždyť, když my nebudeme se starat o věci veřejné, jednoho dne někdo přijde a řekne, i ta vaše gošárna je divná. Za minulého režimu by absolutně nepřipadalo v úvahu takhle se scházet. A bylo by tady, než by to zakázali, množství tajných. To taky zapomínáme. Furt žehráme jako na tuhle dobu, ale teď my máme to hlavní, my máme svobodu. A z toho taky pramení v roce 30. výročí listopadu 89 můj nezlomný optimismus. Protože pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. Mám nachystané video, které zveřejním 28. října. Už to mám natočené, jdu po zahradě na statku a říkám, milí přátelé, jednou jsem měl takhle volné odpoledne a tak jsem se rozhodl, že spočítám veškeré dobro a zlo ve vesmíru, abych věděl, jaká je tam rovnováha nebo jaký je tam poměr. K večeru jsem to měl hotové, pro jistotu jsem to přepočítal ještě jednou a vyšel mi následující poměr. Přátelé, dobra je ve vesmíru 51% a té druhé strany, chcete-li temnoty, je tam 49%. Tento výsledek je velmi důležitý. Co pro nás znamená? Znamená, že když dobro, láska, světlo, pravda, laskavost se soustředí a spojí, jsou neporazitelné. Ale stačí malé zakolísání lásky, pravdy, světla, pospolitosti a druhá strana čeká. Zlo není zlé. Zlo je protistrana. Je to ta druhá dynamická síla, která byla dána nám do dvojnosti, abychom v boji protikladů hledali jednotu. Takže pokud my se nesoustředíme, tak jsme svědky totality, nacismu, genocidy, když už pak popisuju ty extrémní projevy. A začíná to nesnášenlivostí, netolerancí, pomlouváním, věcmi, které v současné době se u nás objevují. Nenávistí vůči Páteru Halíkovi, jenom proto, že prostě má na některé věci odlišný názor. A vůdčí dalším a dalším. Děkuju za krásnou otázku. Děkuju. Tak můžu ještě poprosit nějakou otázku. Co jste si v sobě přinesli? Ještě aspoň jednu. Ano. Já jestli bych se mohla zeptat na tu větu, všechno je v pořádku, protože v podstatě člověk, nebo kdokoliv mohl zažít, že třeba 20, 30, 40 let nějakých strádání, neštěstí, tragédií, utrpení. A pak, když se řekne všechno je v pořádku, tak jestli se to myslí na tu současnost, na co vlastně kdy hledáme, nebo jestli vlastně ty roky špatné jsou v pořádku. A nebo i tady ten osud malého čička, potom jestli bude v pořádku. Co vlastně znamená všechno je v pořádku a jaký je dosah a rozsah toho tvrzení? Ten rozsah je absolutní, protože proti sobě jsou dvě hodnoty. Je tam jednak hodnota absolutní kosmické provázanosti, pravdy a jednoty a chceme-li inteligence. A pak je tam kvalita omezeného lidského vnímání. My nejsme schopni dohlédat všech příčin toho, co se děje a jak se děje, a proto jsme vynalezli v lidské řeči dokonce slovo náhoda. Mohu vás ubezpečit, a vy to mnozí víte, že náhoda neexistuje. Vesmír je příliš dokonalý orloj na to, aby pracoval pomocí náhody. Ti apoštolové na staroměstském orloji se tam neobjevují náhodou. Uvnitř je soukolí geniální od mistra Hanuše a v jeho důsledku ve správný okamžik vystupují jednotliví apoštolové. My, lidské bytosti, obvykle vnímáme pouze ty jevové, ty koncovky. My vidíme ty manifestace těch bytostí, ale nevidíme, nejsme schopni, nejsme naučeni vnímat to skryté soukolí dějů. Takže opravdu všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku. A konkrétně v tom tvém dotazu na ty dobré, i když byly těžké roky, já bych tam asi ještě dodal, že tam je ještě element té naší svobodné vůle. A to je pěkně zapeklitá věc, protože někdy opravdu záleží na nás, jak dlouho si ty srágorky držíme. Často už máme jako vědomosti, sílu, znalosti, dokonce i různé náznaky zvenčí, od lidí, ze zhora nám to chodí, že už tohle jsme překonali, že už bychom mohli dál. A my vlastně nechceme, nebo jsme líní, nebo jsme si na to zvykli. Jarda Dušek vyprávěl, že mu vozejčkářka říkala, že by vlastně mohla chodit, ale že už si zvykla a že ji takhle jako strkají a že to je dobrý. Jo? A to je ale dobrý příklad. Rozumíš mi? Ale pak v určitou chvíli prostě už stejně prostě musíme to změnit. Jo? A já právě ještě používám ten termín reinkarnace zaživa, protože jsem přesvědčený, že žijeme ve velmi požehnané době, kdy máme šanci se jako přerodit, aniž bychom prošli branou života a smrti. Dřív jsme byli absolutně kódováni společenským postavením, ale dneska na jednu stranu na to nahlížíme jako na rozpad společnosti, na druhou stranu na to můžeme nahlížet jako na úžasnou svobodu. Ministr se může stát lovcem kožešin v Zimbabwe. Milan Jeglik, brněnský detektiv, je dneska strážcem Národního parku na Borneu, na Bali, jo. Na Sumatře. Jo? Já jsem vždycky říkám, paní Radová se narodila jako paní Radová a těžko mohla skončit jako strážkyně Národního parku na Sumatře. Výjimečné osudy i v minulých stoletích to dokázaly. To jsou ty, o kterých čteme ty životopisné romány. Ale ten běžný člověk tu možnost neměl. Vidím to tak, že máme určité lekce, je to jako v počítačové hře. A když dojdeme určitý level, tak se oklepeme, je tam chvilku a ono nás to pustí do dalšího levelu, máme nové zbraně, nové různé bonusy a jdeme dál. Stihnu si, zvládnu si, super, jdem dál. A teď ještě jedna pozoruhodná věc. Tato virtuální hra jménem život má ještě tu vlastnost, pozoruhodnou, že i když takzvaně profičíme jednu etapu, tak je důležitý neustrnout, nelitovat a jít dál. Ono nás to někdy pustí i do té další, když máme dostatečný, v mém případě, mně se takzvaně nepovedl celovečerní film. Kdo by si přečetl mé 2 díly deníku, tak ví, kolik energie jsem tomu věnoval, abych natočil film Park, ku příkladu, Příběh kaskadéra, další. A já jsem to takzvaně prosral. Zároveň jsem hluboce přesvědčen, že na určité úrovni mě to chránilo, abych nenastoupil na ten egotrip úspěšného režiséra. O Igorovi se vždycky říkalo, dlouho se říkalo, nejúspěšnější český režisér bez celovečerního filmu. 15-20 let jsem slyšel mantru, kdy už Igor Chaun natočí celovečerní film. Oni mají tendenci ještě v 50 říct mladý nadějný, kdy už to natočí. A stejně ještě občas potkám jako kolegu a oni říkají, hele, ale stejně bys ten jeden film měl natočit, aby si jim vytřel zrak. A já ho možná natočím. Ale šel jsem dál. Rozumíš mi? Rozumíte mi? A prostě povedla se tahle gošárna. Povedl se kanál Goša, který má v tuto chvíli 56 tisíc odběratelů a 31 milionů zhlédnutí. Povedlo se to. Někde mám, a možná, že citlivější z vás tam cítíte trošku jako smutek nebo bolest. Já jsem obětoval část své čehosi daru, jo? Ale na druhou stranu já točím celovečeráky na mobil, v noci to jako zveřejním a ráno to má prostě 10 000 zhlédnutí. A v Mariánce slovenský jsem udělal pod náhlou inspirací o tom, jak se chovat k muslimům, má to přes 100 000 zhlédnutí. A já vám řeknu, že stejně si myslím, že na té ulici se na mě lidi usmívají víc, než na toho mýho spolužáka Honzu Hřebejka s jeho 17 celovečerákama. Rozumíte, když bych se v legraci poměřil? Jo, pardon? A ještě? Jo. Ale on ten celovečerák bude o tom Bedřichu Kočím. Takže chci jenom říct, že ta hra je nekonečná. Jediným vlastně elementem ukončení pro tentokrát je ten poslední výdech. Když vrátíme ten výdech tomu Bohu a jdeme zase přes ten pytlík s těma cvičkama. Teď už je to asi jinak. Rozumíte mi? Přes ty holubě v nose, přes docenta Novotnýho, tak jedeme, je tam restart. Je to hodně práce, abychom se dostali vůbec do této fáze. To je taky dobrý si připomenout. Jako to je super, kolik se nám jako uchlastalo, zničilo kamarádů, kamarádek, padlo, je v depresích, je na práškách, některý umřeli, už odešli. Není to prostě samozřejmé, že tu jsme. I to je vlastně ten boží dar, že pořád ještě jsme, jako to autíčko na té elektrické autodráze, pořád tady ještě jsme, přátelé. To je vlastně super, to je to hlavní jako udržení se ve hře, dokonce s možným elementem reinkarnace zaživa. A pokud něco nestihneme, hlavně to nezabalit. Jdeme dál. Nestihl jsem rodinu, nestihl jsem dítě, OK, jdu dál. Nestihl jsem v práci, co jsem chtěl, jdu dál. Jdu k tobě, Bože, jdu za svými talenty, jdu za svou možností. Někdo v ústraní, někdo s přáteli, někdo dovnitř, někdo ven, ale každý na svůj způsob pokračovat. Protože tím se drží element života, tím se podílíme na tom věčném, živém koloběhu bytí, života, krásy. Tak ještě třetí otázka. Nebo už bylo to důležité řečeno? To bez pochyby. Marianko, na co si chceš zeptat? Řekni to nahlas. Vás holky pobavila, Marianka pracuje v mateřské školce, že jo? Takže tam tě pobavila to sluníčko. Máte to ještě pořád? Mají to ještě děti? Prosím? Vláček, beruška, slůně. No, vrátili mě ze školky. Nevydržel jsem tam dlouho. Přátelé, já bych teda pro tuhletu chvilku tuhle pasáž ukončil a děkuju za další kousek našeho sdílení a naší společné inspirace. Souhlasíte? Jo, díky. Víte, přátelé, čas od času se na internetu nebo někde ve veřejném prostoru objeví takzvaná nová zásadní metoda, jak dojít k Bohu. Nějaká nová, úplně revoluční metoda, jak spravit sebe, karmu, Prosím vás, ta nejověřenější metoda je krumpáč, lopata a pěkně házet hromádku za hromádkou ve svém životě. Nevěřte těm rychlým cestám. Většinou zjistíte, že to je nějaký buď cílený podvod, anebo nějaká egomanická záležitost někoho, kdo uvěřil svým schopnostem a kasíruje to buď v podobě obdivu, nebo v podobě peněz, nebo v podobě manipulace, nebo v podobě sexu. Prostě nějakým způsobem participuje energeticky na těch věcech. Ty nejdůležitější věci v životě jsou zadarmo, jsou čistý a jsou průzračně jasný. To ještě jsem cítil potřebu dodat bez potlesku. Přátelé, dalo by se o tom mluvit na mnoha a mnoho dalších způsobů. A proč máme Gošárnu 22. a bude 23. a zvu opět, je proto, že zapomínáme, že jako ty lidský Václavky prostě si to potřebujeme připomínat. A já to vím, o čem je řeč. Já to mám úplně stejně. Proto tak miluju dobrý citát z knížky, dobrý film nebo setkání s moudrým člověkem, protože vám to prostě připomene. Protože při vší té kráse je to zároveň tak trošku slzavý údolí. Tady je to těžká škola. Ta země je náročná škola. A proto je zapotřebí vzájemná podpora. Někteří z nás, přátelé milí, zažívají těžké věci, silné věci a dokáží se s tím vyrovnat. A já s velkým respektem a poděkováním zvu Šárku, pojď prosím tě ke mně, aby nám povyprávěla jednoduše, v krátkosti, tak jak ucítí, úplně obyčejnými slovy ten svůj příběh. Šárko, vítám tě tady, vnímej to prosím tě, že jsi mezi přáteli, ten příběh je těžký, tak prosím o podporu pro Šárku. Děkuji. Děkuji. A ještě jednou děkuji, že jsi přišla, protože duchovno bez konkrétních příběhů a bez konkrétních prožitků je jenom abstraktní věc. Teprve ten život vlastně z toho dělá tu skutečnou cestu.